Projekt Dukla v Litoměřicích má za sebou rok života. Měl zvýšit hlavně výkonnost reprezentační 20 a také 19, a to se povedlo. Na listopadových akcích těchto týmů se objevilo hned 15 a jmen z litoměřického A týmu. Projekt zvýšil také počet hráčů do 20 let, kteří pravidelně nastupovali ve VSM lize. Dukla se tedy osvědčila a letos půjde do druhé sezóny. Pořád samozřejmě něco zlepšovat. My jsme začali, dá se říct, z běhu v září jsme začali schánět hráče, což samozřejmě už jsme byli trošku pod tlakem, takže jsme úplně nedotáhli všechny ty představy, tak jak jsme měli. Za běhu jsme dávali dohromady ubytování, stravování, dávali celý organizační tým, který s těma hráči pracoval. Takže letos jsme měli podstatně víc času. Určitě jsme stabilizovali realizační tým, zlepšily se podmínky ve stravování, prostě pořád vždycky je pořád co zlepšovat, ale naším cílem je z toho udělat prostě profesionální klub na nejvyšší úrovni, aby hráči, kteří tady budou pracovat a kteří se tady budou chtít zlepšit, budou mít nejlepší podmínky pro svůj rozvoj. Ve druhé sezóně bude mít litoměřická Dukla silnější realizační tým. Miroslav Přerost, který měl na starost svazové akademie, se nyní naplno bude věnovat funkci sportovního manažera. Bude tedy sestavovat tým hlavně s ohledem na mladé hráče, kteří jsou perspektivní pro reprezentace. Jsme až na kluby, které mají své farmy, oslovili všechny kluby stávající extraligy a získali jsme asi 11-12 hráčů do toho systému. Takže věříme, že je to vlastně takový jakoby doplnění celého toho programu, té reprezentace do 20 let, a my chceme s těmihle hráčema tady pracovat tak, aby měli co největší možnost uspět na mistrovství světa. Hlavním koučem bude David Brook, který v uplynulé sezóně vedl reprezentační 18, s kterou skončil druhý na memoriálu Ivana Hlinky a na mistrovství světa postoupil s týmem do semifinále. Zároveň dlouho úspěšně působil u juniorky v Plzni. V podstatě to má nějakou kontinuitu, návaznost, protože tohle je Litoměřice spolupracují se svazem a je to svazový projekt, jak pomoct reprezentacím mládežnickým a jak pomoct mladým hráčům při přechodu z juniorského věku do seniorů. To se hodně řeší, takže samozřejmě já jsem byl dlouho u mládeže, takže mi to přijde jako logický krok. I z Plzně loni do Litoměřic chodili zlepšit fyzičku, herní vytíženost a sebevědomí hráči z Plzně. David Brook si chválil jejich progres. No, tady byl Kolítek, Chalupa, byl tady Kvasnička, byl tady Kantner, takže hodně hráčů a já jsem ty hráče dlouhodobě znal, že jsem je dlouhodobě trénoval. Takže tam po nějaký době, kterou strávali tady v Litoměřicích, tak prostě na nich byla vidět změna. Ten, když se vrátili potom do Plzně, tak mě občas nastoupili do extraligy a nastoupili u mě v juniorech a tam byl vidět obrovský progres, co se týká jako myšlení a chápání do hokeje, to znamená, ten seniorský hokej jim prokazatelně prostě pomohl. Po první úspěšné sezóně i extraligové celky, které do Dukly posílají hráče, vnímají projekt lépe než při jeho zrodu. Ty kluby přeci jenom ještě v loňském roce nešli úplně s velkou důvěrou sem ty hráče dát, protože ne úplně všichni věřili tomu projektu. Letos se to otočilo, vidí tu smysluplnost toho projektu a dá se říct, že nás už kluby oslovují a nabízí své mladé hráče. Vnímám po tom měsíci, co jsem tady, že pro ty mladé hráče je to prostě neocenitelná zkušenost a nejde jim to jenom vysvětlovat, jak se má trénovat a jak funguje profesionální seniorský tým, protože ty hráči to musí vidět a vidět. Je prostě úplně jiný přístup a i filozofii, myšlení těch starších hráčů, takže pro ně to je neuvěřitelná zkušenost a pokud se budou vnímaví a budou se chtít přizpůsobit těm starým hráčům, tak mají šanci uspět. Novým mužem v realizačním týmu je také kondiční trenér Martin Iterský. Působil ve Spartě a naposledy byl u seniorského národního týmu. Pro mě ta největší výzva je ta práce s mládeží. Jo, kdekoliv, kde jsem byl, tak u dospělých je to trošku něco jiného. Ty nemůžete nic naučit. Jo? Jako největší úkol pro nás, pro kondiční trenéry, by mělo být to, ty mladý kluky dostat do toho A týmu, do těch extralig a udělat z nich opravdu sportovce, který umí úplně všechno i mimo led, aby potom byli lepší na tom ledě. Pojď ještě. Pauza. Pojď ale furt chodit, jo? Nezastavujem. Tím pádem takový ty korektivní věci, mobilizace, stabilizace trupu a ty věci, na které moc není čas a které ty kluci normálně musí dělat třeba individuálně nebo navíc, tak tady budeme mít přímo na to tréninkové jednotky. Litoměřice s projektem Dukla loni po základní části skončili 11. Letos po získání zkušeností chtějí urvat playoff.